Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 4. 66. 43. 44. 17. 27. 50. 30. 60. 11. 71. 15. 37. 74. 3. 63. 51. 68. 41. A číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 7, 7, 7, 9 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.